Království Boží je v tobě člověku. Nikoliv pohodlnosti ze dřeva. Roštípníku z dřeva. Já tam budu. To jsou tajemná slova pronesená Ježíšem Kristem. Ten, kdo pochopí jejich význam, nikdy neokusí smrt. V roce 1945 byl v Nag Hammadi objeven svitek, který je popisován jako tajemná slova Ježíše Krista. Svitek obsahující apokryfní evangelium svatého Tomáše byl vědci z celého světa prohlášen za autentický záznam Ježíšových slov. Vatikán odmítá toto evangelium uznat a označil je za blud.